Nyní už bych pozval paní Ivonu Galiovou z Ekologického institutu Veronika a stejně jako ostatním i vám bych položil 3 otázky na úvod. Zdá se vám vzdělávání o změně klimatu nějak výrazně složitější než vzdělávání o jiných tématech? Já nejsem... Na mikrofon. Pardon, já nejsem učitelka a tak jako já mám ze vzdělávání takové intuitivní zkušenosti. Určitě se mi nezdá složitější než jiné, protože prakticky jiné nečiním. Ale určitě si dokážu představit, jak by pro mě bylo složité, těžké a náročné vzdělávat někoho o něčem, kde pochybuji, že to je potřebné. A hlavně, že pochybuji, že to je potřebné jako pro toho příjemce, pro toho starostu, studenta, žáka, poslance. Můj syn kdysi, když jsme šli ze školy a tak nějak trochu si postěžoval, že to nedopadlo v zeměpise asi dobře, protože neuměl ta geologická období a já jsem se na něho obořila, ty neumíš karbon, kambrium ordových silvodovil karbon film. A on se mi tak podíval a říkal, k čemu ti to bylo. A vystudoval pak geologii. A tak proto si myslím, že vzdělávat o klimatické změně, změně klimatu, globálním oteplování, klimatické krizi, pro mě není složité. Dobře. Osobní otázka, máte vy sama nějaký klimatický závazek? Ano. A jako jsou takové ty klimatické závazky příjemné, jako že se člověk sprchuje solární vodou, a je spousta dalších příjemných, že místo, aby řídil do Prahy, tak si jede vláčkem, kde si vykládá, spí, učí se, jí a podobně. Tak to jsou jako velmi příjemné klimatické závazky. No já mám takový závazek jeden, že bych si moc přála, abych ještě chvíli zvládala tady to klimatické vzdělávání, protože si myslím, že to je takový nějaký dluh naší generace. Já vám děkuji a předávám slovo paní Ivona Galiová. Tak, děkuji. Já se omlouvám, že mi to možná nepůjde úplně jednoduše, protože jsem prezentaci zdědila od svého velmi milého kolegy, který tady bohužel nemůže být. A tak se pokusím mu to nepokazit. Já jsem velice vděčná organizátorům, že nás pozvali k tomuto tématu aktivismus jako forma environmentální výchovy, vzdělávání a osvěty. Považuji to za velice důležité. Věřím, že naše organizace Veronika do toho tématu skutečně jako tímto jako z tohoto směru umí přispět. A kdyby to nebylo tak krásné téma, tak možná bychom se omluvili pro emoci jen tak a nechali vás tady bez našeho vystoupení. Vidíte tady kolegu Petra Kucku na nějakém komíně nějaké uhelné elektrárny a tady je ještě víc obrázků. Nějak jsme chtěli doložit, že mluvíme o tom, co skutečně se snažíme dělat a vnímáme to jako důležité. Komíny jsou snadno identifikovatelné. Já tam dole na letošní stávce studentů s nějakým takovým tradičním projevem k těm, kteří na stávce nejsou, a to k babičkám a dědečkům těch studentů. Snažíme se, a teď jako proč tam vlastně chodím na ty stávky studentů, když mě pozvou, vůbec nechci říct, že bychom jim chtěli pomoci, snad možná podpořit. To, co považuji za důležité, je jim poděkovat to, že se snaží společnost budit a vlastně studenti po světě následujíce Gretu Thunberg a podpoření spoustou klimatických vědců naši společnost probudili slovo, souvisí s tím, aktivizovali, angažovali.
Poslední obrázek je před elektrárnou Chvaletice a moc mě těší, že se ten obrázek tady v předchozích prezentacích už taky obrátil. Je to opravdu důležité dát svůj názor najevo. Tady na tomto místě by se asi hodilo promítnout libovolný z těch důkazů běžně používaných o tom, že situace je skutečně vážná. Promítají se takové ty zeměkoule, které zejména na polech tmavnou jim barvy, protože se tam v projekcích předpokládá velké a velké zvýšení teploty, stejně tak jako všude jinde, ale v těch vysokých šířkách ještě větší. Dají se tam promítnout nejrůznější příšerné dopady extrémů počasových, to je vlastně rozdováděné atmosféry vinou narůstajících koncentrací emisí skleníkových plynů, které se tam dostávají ze spalování fosilních paliv. My jsme si tady zvolili takový netradičnější obrázek, hodně souvisí s tím, o čem se dnes v souvislosti s posledními zprávami IPCC mluví a o čem se také teď v poslední době velmi mluví na konferenci v Glasgow, a to je to, jaký máme ten uhlíkový rozpočet, což znamená, kolik toho ještě můžeme spálit, abychom nepřeskročili zvýšení globální teploty o více než 1,5 stupně. I tohle číslo, jakési 330 gigatun CO2, je takové, o které máme přemýšlet. To je nějaký číslo, které si málo kdo umíme představit, ale hodně se o tom mluví, kolik toho ještě můžeme spálit. A mě vždycky strašně zlobí, když se řekne, že maximální teplota, maximální rychlost, jak se má jezdit po městě, je 50 km za hodinu a velká většina lidí si to interpretuje tak, že to je právě ta rychlost, ke které jsou donuceni, aby nejeli rychleji, ale že musí jet tou 50. A to vůbec není potřeba, a není potřeba, abychom tohle spálili. Ale pravděpodobně to bude velmi těžké, aby se to nestalo. Znamená to těch 42 gigatun CO2 ročně globálních emisí a z toho plyne, jaký je ten termín, o kterém se mluví, že kdybychom takhle pokračovali pořád dál, tak nám zbývá 8 let. My jsme s Petrem Kuckou velmi náročně pomocí dětské matematiky počítali, že kdyby se všichni na světě chovali, jako my v České republice, s 12 tunami CO2 na osobu a rok, nebo tak nějak, možná 11, takže ten uhlíkový rozpočet naše země koule vyčerpat 13.2.2025. To je zásadní náš vědecký objev. A to je vlastně to, jako čím, to možná je ta emoce, kterou se dá působit, a tady je to vidět, že to je veliká nadsázka, ale je to taky možná to, aby se člověk uvědomil, co ta čísla, o kterých nevíme, jako si je neumíme nějak představit, co vlastně znamenají a co to je 8 let a co to je 2050 a podobně. My pracujeme ve Veronice v Brně a v Hostětíně, ale zejména v Hostětíně, v takové malé obci, která je opravdu jen málo už fosilní. Je to úplně jiný příběh, který na tuto konferenci nepatří, jen máme to štěstí, že to, odkud pracujeme, tak alespoň v maximální možné míře, na které bychom dál rádi jako s obcí spolupracovali, odpovídá tomu, o čem mluvíme. A samozřejmě jedna vynikající obec, kde je 250 lidí, neznamená vůbec nic ani pro závazky České republiky, ani nikoho, ani jako nějaké vyšší. A proto náš nejvýznamnější tam používaný program v environmentální vzdělávání se jmenuje Kdyby tisíc Hostětínu. Tak kdybych to uměla líp, tak jsem tam teďka dala 1000 těch malých obrázků, anebo si tam vymyslete, já jsem
fyzička a matematička, tak krát 10 na třetí ten obrázek, tak bychom si to přáli, aby to vzdělávání mělo takový význam, aby se hold příklady šířily. Jako nejčastější otázka ve vzdělávání v médiích je tak, co může udělat každý, proč začít s dekarbonizací u sebe a jak. Máme proto spoustu odpovědí nebo spoustu odrážek, proč je to dobré, ale ty odrážky se nemusí nutně týkat člověka jako individua, jeho domácnosti, ale úplně stejně se dá dívat na, nebo úplně stejně to je potřeba vnímat na úrovni školy, obce, rodiny, i případně celého státu. Proč máme začít u sebe? Protože jsme na tom velmi špatně ve srovnání světovém, jako Česká republika, jako každý jeden z nás, emitujeme moc. Dobré je přemýšlet o těch změnách ve svém životě z toho pohledu, že nepřispívám k něčemu špatnému, a to je dneska snad už jako úplně zřejmé, že tak, jak se naše společnost opřená o spalování fosilních paliv chovala doteď, tak, že to tak nejde dál. Každá tuna ušetřená se počítá, ale hlavně, když začneme přemýšlet o tom, co já můžu dělat jinak, co naše rodina může dělat jinak, co by se v naší škole, v naší organizaci, v naší obci, v našem městě mělo dělat jinak, tak tím, že o tom začnu přemýšlet a něco dělat, tak zjistím, jestli je to složité, nebo jsou některé věci jednoduché, jaké jsou překážky, co můžu sám, ale pro co se musím spojit s dalšími, pro co potřebujeme, abychom tlačili třeba na ty, kteří rozhodují na základě mandátu, který dostávají ve volbách. A pokud si taky člověk nebo ta škola něco sám, o něco se sám pokouší, tak pak další a další požadavky mají legitimitu, a to je důležité. Jako, že nemluvíme o něčem, o čem jsme dostali nějakou směrnici, že by se mělo, ale mluvíme o tom, co opravdu chceme, a tak proto tam znovu a znovu se snažím psát, že tohle všechno platí nejen pro individuum, ale i pro nás v těch našich pracovních a veřejných funkcích. Krásný citát Alberta Schweitzera. Dobrý příklad není jednou z možností ovlivnit jiné lidi, je to jediná možnost. No, tak ty odpovědi, co tedy dělat, vychází z toho, že je potřeba rychle snižovat a pak co nejrychleji zastavit spotřebu všeho fosilního. Bylo zajímavé, že i nás, jako lidi, kteří se 30 let klimatickou změnou, globálním oteplováním a ochranou klimatu zabývali, probudila mladá, pro mě i malá, ještě jsem už babička, tak Greta Thunberg, tím, že jako první přeformulovala to snižování emisí na zastavení emisí. Přece jde o zastavení emisí, a ne o snižování. A to je tak jako jasná věta. A to, ty odpovědi na to máte tady napsané, prohlídněte si je, všichni jsme to už mnohokrát viděli, nelétat, méně jezdit autem. A zase se to týká nejen mě, nejen nás doma, ale takhle může myslet naše škola, naše organizace, takhle to můžeme chtít od obce, kde žijeme, která je zřizovatelem školy, školky, a přemýšlí o tom, jak se tam ty děti budou dostávat, co tam mají dostávat na oběd a na svačinku a podobně. A taky jako samozřejmě moje velké téma, netopit moc, a speciálně k těm, kteří se zabývají vzděláváním a pedagogům, chci říct to, co říkávám velmi často, protože jsem si četla jakousi rakouskou studii, která se jmenovala
protopené vzdělání a myslím si, že jako dobrý pojmenování toho problému a takhle to říct natvrdo, škola dostane peníze, ale ona toho jako obrovský balík zbytečně protopí, protože se tam je tam zbytečně moc teplo a hlavně ta škola není třeba opravená nebo je, myslí se, že to není důležité ji opravit pořádně. Tak to je to téma, jako to je to nepřetápění. No, ale jako dávno, dávno tady z toho známého, to, co dostáváme z uhlíkové stopy, nám nevyplývají další důležité věci, které je potřeba přidat k tomu, jak snižovat emise, a to je to, že máme být aktivní, že nestačí začít u sebe, ale je potřeba o tom mluvit s dalšími lidmi, nenechávat si to pro sebe. Můžeme volit obnovitelně, čili pro ty, kteří nabízí dekarbonizaci ve svých programech, nakupovat obnovitelnou elektřinu ve škole, v organizaci, v obci. Brno dokonce slíbilo kulturním institucím, že jim už jako vypoví nějaký kontrakt a bude kupovat obnovitelnou elektřinu a možná to budou všechny příspěvkové organizace. Ty věci se dají posouvat, jako ale tím, že o tom víme a že to pořád chceme a ptáme se těch dalších, kteří o tom rozhodují, jak to dělat, proč nám nemohou pomoci, když my jsme takhle přesvědčeni, že je potřeba jako klima chránit a jsme přesvědčeni, že vzdělávání, jako dobré vzdělávání a takové, o kterém jsme tady už dneska slyšeli, je forma klimatického aktivismu. Našim programům, na které jsme velmi pyšní a snažíme se je dělat co nejlépe, jedním z nich je už dlouhodobá CO2 liga. My jsme začínali s Línskou CO2 ligou, jenom regionální. Už pár let ta CO2 liga je celostátní program, celoroční pro školy, děti tak jako od 7. 8. třídy až po začátek střední školy. Letos se nám přihlásilo 120 týmů, ten zájem narůstá velice. CO2 ligy se účastní ze školy tak 5- a 10členné týmy a my máme to veliké štěstí a užíváme si velikého luxusu, že se vlastně bavíme s těmi, kteří o to téma mají zájem. Je to samozřejmě lehčí, než přesvědčovat někoho, koho to nebaví, ale zase, jestliže získáme ve společnosti velké množství lidí, kterým na věci skutečně záleží, tak to třeba bude dobře. My jsme mývali tu CO2 ligu jako soutěž formulovanou a už před pár lety jsme to jako velmi přeorali a udělali jsme z toho program, ve kterém děti spolupracují. My už nesoutěžíme, ale všichni dohromady se snažíme plnit úkoly tak, abychom nepřekročili 1,5 stupně to oteplení, jak to do dneška vlastně považujeme za nějaký ten pařížský závazek, nebo závazek z konference v Paříži. A věřím, že na konci příštího týdne tam bude mít třeba to 1,5 stupně, až skončí konference v Glasgow, ještě větší legitimitu a nebudeme vystupovat jako z Marsu, ale budeme vystupovat jako ti, kteří přece dělají jenom to, co ti politici a státníci, já raději říkám státníci, domluví. Ta CO2 liga má velkou volnost v tom, jak se děti nebo ty týmy rozhodnou své úkoly odevzdávat, v jaké podobě, je tam ohromný prostor pro kreativitu. I časově si to můžou volit, protože mají tam nějaké nepovinné úkoly, protože mnozí z nich, mnohé ty týmy ty věci dělají buď třeba v nějakém kroužku, nebo tými se CO2 ligy naplňují v kroužku, anebo úplně jako sami. Nedílnou součástí celého toho přemýšlení v rámci CO2 ligy je to, že na co přijdou, co si promyslí, tak sdílejí se spolužáky, s rodiči, s ředitelem nebo s ředitelkou školy, s vedením obce a podobně. Oni během toho roku absolvují 4 mise,
na záchranu planety, čili zastavení toho oteplování na 1,5 stupni, a kterým se to podaří, tak je zveme potom na závěrečnou konferenci do Senátu, kde se nám vždycky dostane neobyčejné odměny jako pořadatelům, protože ty děti jsou báječné. Ta první mise spočívá v tom, že se s problémem změny klimatu, globálního oteplování, klimatické krize seznámí, snaží se pochopit situaci a předat to dál, ukázat to spolužákům, dalším třídám a podobně. Další mise je to, spočívá v tom, že si počítají svoji uhlíkovou stopu, jestli se vám zdá na tom plakátku, co nám poslali, že tam jako asi tam nejsou úplně čísla, které by tam člověk čekal, ale na tom nezáleží. Záleží na tom, že oni mají strukturovanou debatu o tom, co v tom bydlení, v dopravě, ve spotřebě, v jejich stravování, co hraje velkou roli a co jsou marginálie, co jsou drobnosti. A nějak si to mezi sebou srovnávají a pak se k tomu třeba vrací. A hlavně upozorníme na to, že se mají zaměřit na ty kapitoly, kde toho uhlíku fosilního do atmosféry vyfukují moc a že to mají předávat dál, že se o tom mají třeba pobavit se svými rodiči. Potom za další měsíc a půl absolvují třetí misi, a to předchozí odevzdají, dostanou nějakou zpětnou vazbu a to už se rozhlíží dál než u sebe jako doma a ve své rodině. Dívají se na svoji školu nebo na svoji obec a my jsme adaptovali takový program, který máme pro obce, vytváření map zranitelnosti a oni ty děti takovou pocitovou mapu, kde ta klimatická změna na ně, na jejich okolí dopadá nejvíc, tak že si to nějak jako vizualizují. Může se jednat o to, kde, která část obce je náchylná k povodní, kde se projevuje sucho, kde se ví, že je třeba domov seniorů a tam je veliké horko, protože je ve špatném stavebním stavu a podobně, co je její škola. Používá se dešťovka a podobně a takhle to nějak jako udělají a navrhnou, promyslí si, zjistí, co je to nejdůležitější a navrhnou nějaká opatření. Pokouší se jedno z těch opatření, která navrhli, zrealizovat. Ostatní přinesou panu řediteli, paní ředitelce školy, nebo to přinesou na obecní úřad a snaží se o tom vykládat. V loni děti psali ministrům, to bylo v době, kdy se mělo přijmout to, ne, to vlastně není to v loni, je to letošní konec školního roku, kdy se hovořilo o doporučení uhelné komise. Ty děti posílali takové dopisy, které, na kterým já bych seděla týden, tak oni to nádherně sformulovali. Posílali to všem ministrům, nejen těm, kteří jsou takovým jako jasným terčem žádosti přestaňte pálit uhlí, ale obraceli se na ministryni spravedlnosti a podobně málo kdo jim odpověděl a myslím, že si vyzkoušeli jako důležitou věc a vyzkoušeli si to, že když něco chtějí, tak musí hledat oporu, musí se domáhat svých práv, která jim vlastně jejich německým kamarádům dokonce potvrdil ústavní soud nedávno v rámci klimatické žaloby německé, kde rozhodl, že je potřeba opatření na ochranu klimatu přitvrdit, protože ta, která zatím jsou přijata, poškozují lidi už po roce 2030 a ty generace, které přichází tím, že to, co oni budou muset potom dělat, tak bude už moc těžké. Pro nás to je ještě pořád zvládnutelné, pořád máme obrovské rezervy. Víme jak, jen je potřeba se na to vrhnout a mít na mysli větu, kterou si opakujeme, že když se zastaví emise, zastaví se oteplování. Neznamená,
že se zastaví celá ta klimatická změna rychle, co jsme viděli předtím. Poli budou dále, nebo led na země kouli příkrovy budou dále tát, bude se zvyšovat hladina oceánu, ale oteplování se zastaví, budeme si moc představit, jak asi může fungovat zemědělství. Tohle je ta konference v Senátu, jenom ukázka, že děti u toho mají docela radost. A jenom velmi krátce, náš další program, který je zaměřený na dospělé, se jmenuje Klimatická akademie. Jedná se o jeden semestr klimatického vzdělávání. Začali jsme letos, přizvali jsme lidi z celé republiky, kterým chceme pomoci, aby si naplánovali svou místní klimatickou kampaň. Je to 15 lidí asi ročně. Projdeme s nimi 4 taková setkání, velmi pestrobarevná, jak v sále přednášky, tak v terénu. A věřím, že na konci února budeme mít aspoň 5-10 naplánovaných klimatických kampaní a budeme se jim snažit v tom jako velmi podporovat. Tak ať se nám, prosím vás, všem daří, hlavně ta ochrana klimatu, a buďte zdraví. Děkuji. Já děkuji paní Ivoně Galijové z Ekologického institutu Veronika a během jejího bloku přišla řada dotazů, troufnu si říct, že ne lehkých, a já vám je s dovolením položím. Co doporučíte, aby se mezi dospělými v důsledku zvyšování cen energií nevzrostla nenávist vůči opatřením proti změně klimatu? To je teďka věc, která je jako nesmírně těžká. Tak, jak to komunikuje současná vláda, tak to skutečně hrozí tím, co tady ten tazatel naznačuje. Doporučím vládě, odcházející i nastupující, aby se opravdu zaměřila na robustní sociální opatření, protože to, co se teď stalo, tak to dopadá na lidi, kteří nemají v žádném případě tento největší negativně pojatou zásluhu na tom, co se, jakože ty ceny rostou. To je výkyv, ale to, že ceny porostou, tak to je realita. Teďka nerostou prakticky vůbec z důvodu ochrany klimatu. Jsou to úplně jiné příčiny, ale doporučím jim, ať si okamžitě koupí, ať se snaží přejít na dodavatele obnovitelné elektřiny. Pokud umí, mohou, mají na to peníze, mají na to podmínky, ať si tu elektrárnu na svoji střechu přímo jako pořídí, protože slunce bude svítit pořád za tu stejnou cenu, za kterou dnes, a budou soběstačnější, budou mít z toho potěšení, radost, budou vědět, že neškodí, a navíc je nemůže dohnat nějaký takový výkyv. Děkuji. Další otázka. Vím, že nejste virolog, ale tak to zkusíme pojmout tak jako všeobecně. Tazatel píše. V naší republice vnímám, jaká je snaha snižovat globální emise. Avšak celosvětově je to jiné a globální emise spíše rostou. Nemůže toto globální zatěžování klimatu působit také na rozvoj virových onemocnění, třeba v dané době COVID-19 a podobně? Nebudu se vyjadřovat ke covidu, ale víme, že z mnoha těch debat, že je to problém vlastně té veliké globalizace a obrovského oběhu lidí a teďka si přitvrdím jako zbytečného lítání tam a zpátky těch, kteří k tomu nemají dobrý důvod. A myslím si, že státníci mají dobrý důvod někde se sejít, ale nemusí se pořád. Velmi hrozí, že další oteplování, které nás nemine, ale jako i to posouvání jako těch, jako toho, kde žijí, které organismy, tak v Česku přinese nemoci, které zde dříve neměly možnost existovat. Však to víme, že i klíšťata se posunují do vyšších výšek v našich lesích, a tak jakože se najde klíště už klidně v 1000 metrech. Čili ano, bojím se, to není virové onemocnění, vím, ale jako nové nemoci jsou jeden ze škaredých špatných dopadů klimatické změny. Děkuji. A poslední otázka. V návaznosti na webovou stránku Co dělat,
ten dotazatel píše, je logické vše zastavit, ježdění autem, lítání, nebylo by lepší peníze investovat do výzkumu alternativních pohonů, alternativního vytápění a investovat více, než je současná podpora? Určitě se bude investovat více. Jako je logické, jako to, co je nejlogičtější, je zastavit nesmysly, zastavit řady aut ve městech, které mají luxusní veřejnou dopravu a vedle toho stojí řada aut, ve kterém v každém sedí jeden člověk a snaží se někde kolem té tramvaje, metra, autobusu protáhnout. Jako to jsou jako velmi důležité věci odbourat zbytečnou spotřebu, každou zbytečnou spotřebu. A můj muž říká, každá zbytečná spotřeba, nebo každá spotřeba fosilní, která není nezbytná, je nemravná. Takže je to více než zastavit zbytečnou. Jo. Skvěle, já vám děkuji velice za otázky, děkuji i za vaši prezentaci a děkuji paní Ivoně Galiové z Ekologického institutu Veronika. Děkuji. Děkuji.